Já bych vás tady chtěla dneska přivítat na ukázkovém workshopu výroby domácí drogerie. Já jsem Agáta z Kosmetiky Hero a my se vlastně zabýváme výrobou domácí a přírodní kosmetiky. Hodně děláme péči o pleť, o tělo, ale zabýváme se i právě domácí drogerie, kterou si dneska ukážeme. Úplně na začátek, já vám tady rozešlu sešit, klidně jestli máte zájem, napište tam svůj e-mail a my vám rozešleme recepty, které tady budeme dneska dělat, ale i o kterých se budeme třeba jenom bavit, odkazy na naše stránky a na nějaké jiné recepty. Klidně to tady koluje a to rovnou předám tuhle. Tak a než se pustíme úplně do nějaké teorie a výroby, tak by mě zajímalo, proč se vyrábí tu domácí kosmetiku. Jaký jsou výhody? Určitě. Ekologičnost a tam může. Nějaká recyklace obalů. A i to, že ty látky jsou často lépe odbouratelné v přírodě. Super, děkuji. Nějaký další nápad? Je to určitě lacnější. Ještě vím, jak tady něco zaznělo? Že vím, co v tom je. Jo. Jo. A není v tom ropa. Není v tom ropa. Ani ropa, ani živočišní produkty, ani palmový olej. Ještě něco? Nižší cena, určitě ekologičnost, potom taky nějaký rizika zdravotní. Většinou ty látky, které používáme, nejsou tolik dráždivý, nevadí třeba lidem, kteří mají atopický ekzémy a podobně. Nedráží ani kůži, ani sliznice. Super. A teď se to úplně obráceně, proč vlastně je ta kupovaná drogerka špatná. Některé věci se dají asi obrátit. Jo. Ty chemikálie, co jsou většinou nějaký syntetický tenzidy, konzervanty a vonné látky. Dráždí jak sliznice, dechujeme je, potom samozřejmě na kůži, schováváme je před dětma. Další? Nápady. Ty obaly. Jo. Máme velké množství plastových obalů, pořád je dokupujeme, pořád nám nevyhovují, kupujeme nový, lepší. Jo. A ta cena. Potom samozřejmě, když si chcem koupit nějaký ekologický, tak je to často ještě samozřejmě dražší, že jo? Jasně. Většinou je taky to se na zvířata. Bývá, tak je to pravda. Super. Tak jo. Já bych vám vlastně tady dneska chtěla ukázat, že si vystačíme s pár ingrediencemi, které když víme, jak správně nakombinovat, tak vlastně pokryjeme v podstatě skoro celou tu domácnost. Úplně na začátek taková ingredience jedlá soda. Používáte ji v domácnosti? Na co? Nejčastěji. Odstraní jo, odmašťuje. Čistí, odmašťuje, super. Na co ještě používáte? Prosím? Jako zubní pastu. Tady bych byla trošku opatrná, ona je poměrně silně dráždivá a říká se, že když ji třeba používáte, používá se na vydělení zubů a podobně, tak třeba když ji používáte déle jak 3 dny až týden, tak můžete dojít až dráždění, jakoby krvácení dásní. Někomu to vyhovuje, já třeba to vůbec jakoby na zuby si nedávám, takže asi chcete vyzkoušet, jak moc máte citlivý dásně a podle toho se zařídit, ale taky jeden ze způsobů. Ještě něco vás napadne, jak jedlá sobě? Taky, ale zase bych řekla, že to je podobný případ. Zase někdo bude mít jako citlivější pokožku a vůbec mu to nemusí dělat dobře, takže zase vyzkoušet. Jedlá soda, jelikož čistí a odmašťuje. Já ji třeba používám na čištění všech kartáčů a hřebenů. Posypu, zaliju horkou vodou a krásně to všechno vybublá. To je docela takový trik, nemusíte se s ničím jakoby dřít a máte to poměrně lehce udělané. Další velká výhoda jedlí sody je, že čistí odpady. To znamená, že dáte třeba hrneček do odpadu, necháte ho chvilku působit, zalejete octem, taky hrnkem, zase necháte to krásně vyšumět, vyšumí všechny pakelny, které nevíte, že tam v tom odpadu máte. Necháte působit třeba půl hodinky, hodinku a potom zalejete horkou vodou a propláchnete to. A lidi říkali, že pak by měli i rozebraný ty trubky a opravdu docela poměrně dobře to čistí. Když to děláte nějak pravidelně, je to docela dobrá i prevence. Další nějaká výhoda jedlí sody. Používáte ještě na něco? A
Ona poměrně dobře pohlcuje pachy. To znamená, že v domácnosti jim může teda třeba do lednice, nějaký mistice, třeba přes noc, nebo koš popelnice, můžete ho takhle zasypat, nebo třeba koberec. Pokud tam samozřejmě nemáte děti, psy a podobně, nasypete na koberec, necháte klidně přes noc působit, pak můžete deluxovat. Ještě něco k sobě? Já vám tady ještě pošlu, to je věc, kterou si, mě se to trošku ve vlaku rozsypalo, vyráběla jsem to včera, ale je to vlastně kombinace jedlý sody a kyseliny citronový, jsou to WC bomby. To je takový trik, pošlu vám to, můžete klidně otevřít, přičichnout, je to s esencema. Takový trik na mytí toalety, nalijete tam půl litru octa, dáte tady ty, klidně, jo, tam ještě ten, jo. Dáte tam třeba 2 až 3 tady ty kostičky a ono to krásně zase vyšumí. Tam je, myslím, že citronová tráva, týtríčko a něco takového. Takže to jsou takovýhle triky s jedlou sodou. Mám jí docela velkou spotřebu, přestože to je ingredience, která mi stojí jako kilo pár korun. Myslím, že vám ušetří spousta práce. Další ingrediencí je mýdlo, nebo různý druhý mýdel. Kdo používáte doma mýdlo? Na cokoliv? Na ruce, na mytí. A ještě na něco, než mytí sebe? Na vlasy, tuhá mýdla, taky. Na praní. Na praní, jo. Těch mýdel máme spousta, určitě znáte jelena, žlučová mýdla. My je vlastně nepoužíváme, protože mají palmový olej v sobě. Další jsou ta žlučová, a ty opravdu obsahují žluč, proto je taky zase nepoužíváme. Já vám tady pošlu takový 2 druhy, který používám úplně nejčastěji. Jedno je olivové mýdlo. Tady ta kostička 100-gramová je asi okolo 30 korun. Ta olivová mýdla se poměrně dobře strouhají, takže potom, když z toho chceme vyrobit třeba prací prášek nebo něco, tak je to snazší, že se s tím nemusíme tak dlouho strouhat. Dalším mýdlem je mýdlo na praní. Přímo udělaná směs mýdla na praní. Já mám ještě takový trik s tím mýdly, že vlastně všechna mýdla, jakákoliv, i ta, co používám na tělo, šampon, mýdlo na praní, takhle se všechny ty zbytečky, které už jako je vlastně nepříjemný s nima cokoliv dělat, tak si je nechávám normálně, nebo házím je do vody a vzniká mi z toho tady ta mýdlová voda. A tu vlastně potom používám jako základ na mytí podlahy, na všechny dřevěné povrchy, jako jsou poličky, parkety. Přece jenom to dřevo většinou chce nějakou jinou údržbu a ta mýdlová voda je takový nejsnazší způsob, jak to šetrně očistit, tak jako mě pošlu. Jsou to v podstatě všechny zbytky mýdel, hážu to tam a pak si vždycky jenom odleju. Pak tady mám další ingredienci. Podobnou té jedlé sodě, je to prací soda, má malinko jiné chemické složení a vyrábí se malinko jinak. Můžu vám poslat, nesnažte se k tomu moc přičichávat, je poměrně dráždivá. Prací soda možná už napovídá, že se z toho dělá prací prášek, nebo i jar se z toho dá vyrábět. Na nic jiného, myslím, že ji úplně nepoužívám, ale samozřejmě je to silný detergent, to znamená, že má silné čistící schopnosti a odmašťuje taky. A v kombinaci právě s tím mýdlem nastrouhaným vám udělá prací prášek. Což se dostáváme k prvnímu receptu, k výrobě pracího prášku. Kdo z vás si ho vyrábí doma, prací prášek? Nikdo. Vůbec nikdo se nevyrábí prací prášek. Já jsem si ho vyrábila, ale měla jsem dojem, že když jsem v tom prala třeba černé věci, jako docela vyšedlí z té prací. Mně se stává, že na to mám jakoby zbytky té sody, když to dělám v černém prádle, takže jsem se naučila dávat míň do té pračky, když peru černé. A ještě k tomu si to normálně ten prací prášek dávám přímo do bubnu pračky, ale zrovna v případě černého prádla to dávám normálně do toho zásobníku. Ale nestalo se, že to začedlo, ale záleží na tvrdosti vody a podobně taky, nebo na koncentraci možná. Takže vůbec nikdo. To v případě, kdo si chce vyrobit prací prášek. Tak seš první, tak pojď. A, tak.
tak ráda. Pojď se k ním posadit. My většinou používáme poměr 100 gramů mýdla na kilo prací sody. Dneska to uděláme z poloviční dávky, to znamená 50 gramů mýdla. Nastrouháme a smícháme to zhruba s půl kilem prací sody. Já tě poprosím o strouhání. Další možností, jak z pracího prášku udělat sliz. Nevím, jestli jste se o to někdo pokoušel. Máte zkušenosti s pracím slizem nebo gelem? Často ten postup je podobný, akorát, že se to rozpouští v horké vodě. To mýdlo nastrouháme, rozpouštíme to asi v litru horké vody a potom přidáme asi 200 gramů té prací sody. Stává se, že lidi mají různé odezvy. Občas se jim to nepodaří, oddělí se jim vodní složka od té gelové, nebo je to málo husté, nebo moc husté. My jsme vlastně došli k tomu, že hodně záleží na tom, jaké mýdlo použijete. Každé mýdlo vám udělá jinak hustý sliz a záleží taky na tvrdosti vody. Chce si to s tím trošku pohrát, vychytat to a pro ty, co jsou líní, stačí nastrouhat to mýdlo a smíchat to s tou sodou. A někdo má radši, když ty složky jsou už předem rozpuštěný, může se do toho dát ten esenciální olíček rovnou. Ale v podstatě ten prací efekt je hodně podobný. Super. Paráda. Dobrý, stačí určitě. My vás poprosíme, jestli komu je někde ta soda prací. Já ti poprosím přesypat to sem. Jo, já ti to asi otevřu. Všetko. A smíchat to stavícím oběma. Úplně všechno. Ono to vychází zhruba na ten půl kila. To mýdlo na praní, který tady taky někde koluje, má taky tu výhodu, že se lehce strouhá. A prodávají ho vlastně rovnou 200 gramů obalu, to znamená, že ho smícháme rovnou s 2 kg prací sody a máme 2 kg prášku. A toto celé? Toto celé. Tady to je půl kila pracího prášku. Já ti na to ještě dám sklenici. Takhle. A dám ti ještě, já se omlouvám, někde najdu lžičku. První stát a rovnou přesypat do sklenice a máš svůj první prací prášek. To je všechno. Takže výroba se trvá okolo 5 minut. To je na to dělá. My máme vlastně e-shop s ingrediencemi. Takže tyhle ty ingredience se moc nedají sehnat v běžných kamenných obchodech, bohužel. Jedlá soda určitě, ta se dá sehnat normálně v supermarketu, ale o prací sodě nevím. Určitě ne. Jo, jo, to podaří. Možná bude lepší, než to promíchávat přímo takhle, jako promísit takhle. Tak jo. Další ingrediencí, asi jedna z mých nejčastějších, už jsem se o ní zmiňovala, je ocet. Používáte někdo kromě vaření ocet? Na vlasy. Jedna z možností. Dá se z toho udělat kondicionér. V podstatě jenom rozmícháte třeba 2 lžíce octa ve vodě. Vlasy vám nesmrdí potom, když uschnou. Jenom abyste se nebáli.
Nějaký další využití octa? Teď se to nějak ještě jednou. Místo aviváže. Přesně, a to se tady dneska vyrobíme. Aviváž děláme z octa a destilované vody, asi v poměru 1:2, a přidáváme do toho esenciální olejčky. Takže když si nevyrábíme ten prací slis, který si ovoníme, tak vlastně můžeme ovonět tu aviváž. A co, proč vlastně děláme z octa tu aviváž? Protože pak není chemická. Dezinfikuje, určitě. S tím chemická, ona má všechno jakoby chemický složení, takže potom je asi otázka, jak moc je to přírodní, syntetický, ale je v podstatě přírodní. Jo, změkčuje vodu, to je přesně ten důvod. Tím, že změkčuje vodu, tak nám pomáhá při praní, pomáhá nám při úklidu koupelny, WC, jak už jsem říkala s těma WC bombama, na všechny nerezové věci, to znamená kohoutky a podobně, stačí tím octem a máte to vyleštěný. Dává se třeba i domičky. Tam, kde dáváme leštidlo, můžeme dát normálně ten ocet. Můžu se jenom zeptat, když mám ocet s karamelem, nebo kupujete, nebo dá se na ocet bez karamelu, bez ocet nedobarvovaný? Já určitě. Já myslím, že nejsem si jistá, jak se podívám. Třeba tady. Jo. Já myslím, že z těch s karamelem je možná i méně než těch bez karamelu. My používáme ten nejlevnější ocet normálně z obchodu. Snažila jsem se zjistit, jestli je třeba i někde sehnat stáčení bez obalu, tady ten laciný. Bohužel je to tak levná ingredience, že se nevyplatí to dělat bezobalově. Že ten obal je na to možná dražší než samotný ten ocet, proto je musíme kupovat bohužel takhle po těch lahvích, takže tady nám ten plastový odpad vzniká. Já bych se pustila do výroby aviváže. Tak pojď. Tady máš skleněnou lahev, většinou si to dávám do skleněné lahve, kterou pořád doplňuji stále dokola. Říkala jsem, je to v poměr 1:2, záleží právě na velikosti lahve, jakou máte, když dávám hrnek octa na 2 hrnky vody. Tady máš rytířek, aby se to lépe nalívalo. A poprosím teda 1/3 lahve octa a 2/3 destilované vody. Nemusí, ale prodlužuje to životnost těch věcí, proto my v kosmetice často používáme tu destilovanou vodu, protože ta voda z kohoutku pořád nějakým způsobem žije. A tady vím, že vlastně my to vydrží mnohem díl. Převařená taky určitě vyšla. Víceméně. Dáme tam 15 kapek citronové trávy a 15 kapek šalvie. Ty esenciální olíčky malinko plavou na hladině, takže je dobrý to před každým praním vždycky protřepat. Protřepat určitě, pořádně. Víceméně. Přičichni si.
možná pošlu. Pak bude tvá. Zase ta výroba je velice rychlá, ty ingredience jsou laciný, běžně dostupné. Dávám prakticky plný ten zásobník. Dávám ji asi o trošku víc, než dávám klasické aveváže. Toho pracího prášku určitě dávám dvě lžičky přímo do bubnu pračky. Akorát v případě toho černého prádla, jak jsem říkala, to dávám do toho zásobníku a nedávám to přímo do bubnu. A naučila jsem se to nepředspávat tu pračku. Je to lepší v tady tom případě. Nevím. Někde na tom pytličku tam dokupu. Ale myslím, že to na pytličku není, ale prací soda by měla být jakoby přepečená, zlehčená, kalcinovaná ta jedlá soda. Protože jedlá soda je hydrogenuličná soda, tak jestli ta prací soda jako není soda, nebo něco jiného? Je to uhličitan sodný. Je to uhličitan sodný, jestli jsem odpověděla. No, já se zůstala i jo. Ona se používá často v chemickém průmyslu a má nějaký asi dva způsoby, jak se získává. Měnilo se to nějak historicky, ale přesně nevím ty způsoby, jak se získává. Obsahuje nějaké zaoliky? Jestli obsahuje? Nějaké zaoliky, které jsou přítomné. To asi úplně nevím, co... Takhle, prací soda samozřejmě je základem těch normálních pracích prášků, které si kupujeme. Tam bývají často ještě přidaný různá bělidla a podobně. To jsou vlastně částečky, které potom nám opticky odráží, takže se nám to prádlo zdá třeba jakoby bělejší. Ale samozřejmě základem klasických pracích prášků, tudíž potom ta cena, když si to porovnáme, je úplně v podstatě jinde. Taková nesmyslná. Další ingrediencí je alkohol. Jakýkoliv budete mít dostupný, já mám tady vodku, někdo používá kosmetický, někdo používá třeba ten 99%. Alkohol taky silně odmašťuje a je to taky samozřejmě dezinfekce. Řekla bych, že ocet použiju nejvíc třeba na koupelnu, záchod, mýdlová voda, všechny dřevěný, parkety, poličky a ocet třeba naopak v kuchyni, na odmaštění různých kuchyňských linek, sporáků a podobně. My si tady teď vyrobíme takový univerzální dezinfekční spray. Ještě do ní budeme dávat esence. Používáte esence někdo v domácnosti? Já používám esence a měla vandulový koj a předávám ho do věka. Děkuji. Levandule, určitě jedna z nejčastějších, kterou máme doma. Citrol, taky. K tomu se dostane. Prosím? Do aveváže. Ještě nějaký? Týtričko. Proč týtričko? Deodorantu. A proč? Je to dezinfekce. Jo. Každý ten esenciální olejček má jiné vlastnosti. Týtričko silně dezinfikuje, levandule zase taková uklidňující, svěží vůně. Ty esenciální olíčky, z čeho je získáváme? Z rostlin, z květin, ze stromů. Jsou různý způsoby toho získávání, většinou je to nějaká destilace nebo lisování. Ta výtěžnost různých kytek je různá. Používáme hlavně kvůli těm benefitům, které mají jak na domácnost, tak hlavně na nás. A ještě takový důležitý upozornění, když pracujete s těmi esenciálními olíčkama, je to poměrně silná, koncentrovaná imunita té květiny. A jelikož je podobně jak olej, je to hodně lehoučký, tak to plave na té hladině. Takže ve chvíli, když si chcem dát třeba tu bylinkovou vanu, nebo si ji ovonět tím esenciálním olíčkem, nakapneme si ho do té vany, on nám to krásně zůstane ležet na hladině, tak se můžeme i popálit vlastně. Takže je vždycky dobrý ho rozpouštět v nějakém jiném tuku, který si potom nalejeme do té vany, v nějakém jiném oleji v našem případě. Teď do toho domácího čističe budeme dávat právě týtričko, který je dezinfekční, a pomeranč. Pomeranč je taková veselá esence, já vám to tady pošlu.
Všeobecně všechny citrusy lehce odmašťují. Proto jsou třeba na domácnost vhodný a pak nám to krásně voní po citronu, po pomeranči a podobně. Tak kdo si chce vyrobit univerzální domácí čistič, tak pojď. Komise se na tom trichtýře. A dej tam 2/3 prosím vodky do toho sprejku. Vlastně, když si vyrábíme tu dezinfekci, tak je v podstatě na nás, jak silnou ji chceme. Můžeme ten alkohol, tady vodka je většinou 40%, můžeme ho nechat celý 40%. My většinou to, i ten 40% líh ředíme s destilovanou vodou. Potom, kdybyste měli třeba ten 60%, což byla kosmetický jednotka, kdybyste měli 60%, 90%, tak určitě doporučuji ředit. Jo, tady je destilovaná voda. A dům destilovanou vodu. Potom tam přijde 10 kapek titrička a pomeračkou je? Tak já vlastně nechám vám ještě jeden. To bych chtěla mít nějaký lis, nebo se pak dělá destilací a na to chce mít speciální destilační kolonu. Takže neznám popravdě domácí způsoby výroby speciální oličku. Možná, že jsme někde na YouTube ale nevím. Tady je na to líčku. Lahvičky máme taky na e-shopu a nejlépe recyklujte, co doma máte. Pro třeba nemíchat. Možná dobré vody, možná když to vyčroubuješ, tak bude to cítit? Tak já bych se poslala. Já tady to používám opravdu na odmaštění, právě kuchyň, sporák, všechny masní plochy. Prakticky vlastně kromě toho dřeva na cokoliv bych to dala. Akorát to dřevo vlastně, jak je poměrně, potřebuje trošku jemnější péči, tak tam dávám akorát tu mýdlovou vodu, jinak ten alkohol a ocet používám na vlastně zbytek. Asi ty nejzákladnější ingredience, které můžete najít. To znamená ocet, jedlá soda, prací soda, alkohol, esenciální olejčky a mýdlo. Ještě něco, co jsem tady neřekla a co používáte? Třeba nějakou vychytávku? Já tady na závěr jednu nebo teoreticky dvě mám. A to je třeba péče o boty. Často řešíme, že to úplně nevoní, chceme je vydezinfikovat, něčím si je obonět. Ten postup je v podstatě podobný jako s nějakým univerzálním olejčkem a použijeme ty stejné ingredience. Ale zase, vyhrajeme si malinko s esenciálníma olejčkama, které zase dají jiný benefity do toho sprejčku. Kdo si chce vyrobit sprej do bot?
budeme dělat ještě jednu věc dobu. Dal jsi se sprejíček. Tentokrát. Co je naplnit tou vodkou? Já jsem přemýšlela, jak to do těch bod vytunit. A vlastně jsem si říkala, že úplně nechci do těch bod stříkat vodu. Takže vlastně v tady tom případě dávám jenom ten líh. A esenciální olíčky v tady tom případě použijeme eukalypt. A hřebíček. Hřebíček je antimykotický, to znamená proti plísním, dezinfikuje. Dá se třeba použít na zuby, při bolestech zubů určitě znáte. 10 kapiček eukalyptu. A eukalypt samozřejmě svěží, taky dezinfikuje. Tady to myslím, že nemá kapátku. Nemá, tak opatrně. Nechám to napravdu zažít. Klidně se to promíchej, protře. Zjistí, jestli to voní dost tak, jak chceš, a když tak klidně do kapeň. V podstatě takovýhle sprejčku na domácnost. To je hřebíček. Tak já to zase pošlu. Děkuju. A to, co posílám, určitě si vyzvedněte, odchytněte někde tady. Takovýhle sprejčků si můžete na domácnost vyrobit poměrně snadno docela dost. A jde o to, na co je rádi používáte, co vás domácnosti zajímá, na co byste jakoby rádi chtěli využít. Dá se, často se používá třeba do postele na takovýto ovolnění, že si dáme právě levanduly na dobrý spraní. Na čištění prostor si můžeme udělat nějaký z naší oblíbenou esenci jednou. Dobot, univerzální čistič. My vlastně třeba používáme takovouhle dezinfekci, což je právě jenom čistý alkohol, tu destilovanou vodu bez jakýkoliv esencí a tím si většinou dezinfikuje plochy a věci, s kterými pracujeme v kosmetice. Takže i takhle se dá vyrobit jednoduchá dezinfekce. Když jsem ještě přemýšlela nad těmi boty, tak jsem našla několik typů, jak si udělat vlastně takový jednoduchý osvěžovač bot. Je to z kávových filtrů a z jedlé sody. Chce někdo osvěžovač bot? Takhle pitlíčky do bot. Tak, prosím. Jiné kávové filtry. Do každého přijdou 3 lžičky jedlé sody. Tady. Už to tady zaznělo. Proč tam dávám tu jedlou sodu? Jo, pomocuje pachy. Tak to stejné do druhého. Potřebuji do každé boty jednu. Můžeme tam nakapat esence, týtríčko, řebíček, eukalypt, co nám je příjemný. Takže já ti dám na výběr, počuchej si určitě. To je týtrý, tady eukalypt a tady je ten řebíček.
ten hřebíček je poměrně silný. Další alternativou je třeba hřebíčkový macerát. Když si normálně ten hřebíček naložíte do biosmrčicového oleje, necháte třeba 3 týdny, protřepáváte, pak máte takovou jemnější formu hřebíčku, kterou právě třeba můžete použít i na bolest zubů nebo na čištění jakoby úst olejem, což se taky dělá. Tak do každého třeba 4 kapičky. Doloženě do kyselu. Můžete tam naložit ten hřebíček do toho alkoholu, přejde do toho taky to aroma? Jo. Že jako bychom si ne, místo těch esenciálních olejů, že bychom vyložili do toho alkoholu, naložili po nějaký čas ten hřebíček a to bylo svobodu a bylo to jako přizdraví. Což je vlastně rozdíl mezi extraktem a macerátem. Macerát je v oleji, extrakt bývá v alkoholu. A pak už jenom je potřeba přemýšlet, na co to chci. Jestli to chci třeba do toho dezinfekčního, tak to udělám do alkoholu. Pakové to chci třeba na olejový bázi, tak si to naložím do toho oleje. Takže jenom asi dopředu přemýšlet, na co to použiju, ale přesně jde to takhle použít, jak je libo. A zavázat bombičku na vrchu. Jo, možná? No, tak aby se to nemyslí. Já to možná jako špičku tam. A dá se to klidně takhle jako vyklobnout. Vaše dotazy a vaše tipy, co používáte vy, jestli tady nezaznělo něco, co rádi používáte, a nebo se chcete ještě na něco zeptat. Můžu poprosit o té recepty na ty bomby do toho WC? Je to 200 gramů jedlé sody. Gramů kyseliny citronové. To promícháme v nějaký mistici. A potom do nějakého sprejčku si dáme trošičku vody a nakapeme do toho esence a zase tam je asi podle libosti, já většinou používám tea tree, levanduly, citronovou trávu, i ten eukalypt. A postříkáváme to potom tím sprejčkem s těmi esencema, dokud a promícháváme rukou, dokud nedostaneme konzistenci takového vlhkého písku. A pak to dám do tvořítka, na led třeba, nebo silikonovýho. Dávám to do lednice přes noc a pak to z toho jenom vykopím. Mě by zajímalo ten, na ten polštář se levaží, ten sprej, tak jestli tak je tam ta vodka? Nebo... Tam se dá variovat trošku. A přesně třeba k lidětem, nebo někdo úplně nechce, aby tam byla ta vodka, tak se to dá nahradit glycerinem. My vlastně potřebujeme, aby ty esence se aspoň trošku rozpustily v tom spreji, že můžeme docílit buď to tím alkoholem, sprejku. Jo. A nebo tam dáme trošičku glycerinu, který nám taky pomůže rozpustit ty složky. A třeba není tolik dráždivý pro děti. Takže takhle se dá variovat. A většinou děláme buď to alkohol nebo glycerin. Takže tam dáte ten glycerin a vodu? Glycerin, vodu a esenciální olíčky. V jakém poměru? Prakticky to skoro celý naplněný vodou. A toho glycerinu dávám opravdu malinko. A teď se přiznám, že přesný poměr nevím. Mohla bych mě ptát, když říkala, že máte e-shop, jakože na nějaké výrobky, máte i nějaký online prodej, můžete na nějaké výrobky? Máme, my jsme vlastně otevřeli loni v listopadu centrum v Praze kosmetiky Hrou. Je to z ruky trošku. Takže v Praze? Jo, jo. A... Funguje tam to, že třeba člověk nemusí úplně na brinku kupovat nějaké ty esenciální olejčky a olej s tom, že jakoby vyzkoušet, zeptat se o něco si to. A jinak to si zase sesíláme kdykoliv před zásilkovnu. Děkuji.
No, vlastně ten web se stává z receptů, takže člověk okoukne recept a může doma vyrábět. Kosmetika hrou.cz. Ale určitě, jestli píšete mailíky, tak mi vám to pošlo. Ještě takový tip vám dám s tou mýdlovou vodou. Dá se určitě použít běžně takhle na nějakou utěr, kterou pak utřeme všechny naše poličky a podobně. Nebo když si potom z toho vyrábíme ten roztok nebo něco na čištění podlah. Na dřevinu používám jenom ten mýdlový roztok a pak, když jde na nějaký dlažbu, lino a podobně, tak do toho přidávám klidně deci právě nějakého alkoholu a deci octa. A zase přemýšlím o tom, na jaký povrch to dávám. Já se úplně, přiznám, se tolik neorientuju mezi množstvím a druhama esenciálních olejčků. Ty, co se dávají do aromalam, bych řekla, že nejsou 100% esenciální olejčky. Na druhou stranu tady ty esenciální olejčky, co používáme, se dají určitě dát do aromalam. Takže úplně nevím, jaký v nich je rozdíl. Možná, že jsou třeba nějak naředěny jinak. Ale myslím si, že to asi nevadí, když je použijeme na úkoly domácnosti. Já vím, že holky to řeší, já nemám myčku, takže já nevím. Ale normálně se prodává sůl do myčky, složení se přiznám, že nevím. A tablety se určitě budou dát taky vyrobit. Jako leštědlo bych zase použila ten ocet, ale co místo těch tablet, to nevím. Já používám prací soda, poskusená citronová a leštědlo, ten ocet. Jo. Místo soda se dává nějaká tabletová sůl, je to jako NaCl, chlorid sodný, ale je to nějaká, jakože to má být, může být i přímo do myček. Jo, a to je, myslím, že to je ta sůl, ona je taková granulovaná, je to no, ona je buď granulovaná, anebo přímo tablety, Tak to třeba použijeme holky od nás přesně tady tu sůl. Nějakým granulátu. A když máte nádobí v ruce, tak to máte čím teda? Máme recepty na domácí jar a ještě ho nemáme úplně vyplněný. Takže ještě teď vám tady říkám, máme super recept, ještě na něm pracujeme a je to takový, že přesně řeší, protože se to vyrábí zase z mídla, sody, octa a řešíme, aby ta konzistence byla tak akorát, aby to bylo dobře a aby to dost pěnilo, aby to bylo dost hustý. A ještě to nemáme úplně vyměněný, přesně poměr, nemáme navážený, vždycky tam něco přidáme, takže to není ještě úplně. Ale dá se vyrobit a v podstatě ten postup je podobný, že rozpouštíme trošku mýdla v horký vodě, když se to úplně rozpustí, přidáme zhruba lžíci té prací sody. A tím by to mělo začít housnout a pak se tam přidá zhruba lžíce octa. A to je celé. Ještě tip na odmašťování, potom když mějete v ruce, dá se dát lžička nebo lžíce jedlé sody do nádobí a pomůže vám to odmastit. Třeba když si napustíte jeden dřez, máte z nádoby, dáte do toho lžíci té sody, tak vám to krásně odmaští a pomůže to celému tomu, urychlí to ten proces toho mytí nádobí. A na ruce to není špatný, ta jedlá soda? Dráždí určitě. A v tom případě, když ji rozpustím ve vodě, tak to je, už je to rozpuštěný, je to nějak naředěný. A já když si ji dám takhle na ruku, tak mi to jakoby nic neudělá, možná, že bych ji používala častěji a třeba spíš dráždí sliznice. Ale každý máme úplně na citlivou kůži a dobrý to vyzkoušet nejdřív na sobě. My jsme teď zavádíme krámek bez obalu, jednou měsíčně máme otevřeno, že si lidi můžou donést vlastní nádobky a my jim to navážíme rovnou. Nefunguje to u právě prací sody, protože ta, jak je silně dráždivá, tak si myslím, že ani moc neprodává jakoby bez obalu. Že se většinou prodává už zabalená a pár ingrediencí má takovýhle omezení, že nemůže dávat bez obalu, ale jinak víceméně se dá takhle pořídit spousta věcí. Myslím.
přímo ta kotelová sůl, jo. Nebo jakoby mořská sůl. Mořská sůl. My používáme himalajskou a epsonskou. Himalajská sůl je ta růžová, ona má v sobě právě minerály a epsonská sůl má zase hodně hořčíku. Takže na bolesti svalů a podobně. Tady ty dvě kombinujeme a myslím, že obě dvě můžeme dělat bez obavu. Že ty nejsou dráždění. Ale třeba ta himalajská do té koupele asi No, kvůli čemu? Já myslím, že tady to ta himalajská sůl vlastně může dělat taky. My ji máme jak jemnou, tak hrubou. Takže si člověk může i vybrat. Já si z ní dělám peeling, jste jemné. A je super. Takže určitě se dá a řekla bych, že ty benefity na tu pleť přesně je to sůl, je tam spousta minerálů, bych řekla, že jsou hodně podobné. A tam bude spíš jako rozdíl v té ceně, že ta himalajská, když se spíkuje normálně ve zdraví výživě, taky malý pytíček, tak to třeba 40 korun, tak jdeš to, když ta klasická mořská, tak to je velký pytel. Já vím, že ta výroba té mořské soli není úplně ekologická. Nevím přesně, jaký je postup, možná nevíte někdo, jak se vyrábí mořská sůl. Vím, že úplně ten postup není úplně jakoby ekologicky nejlepší a že ta výroba té himalajské měla být četrnější. My zase tu himalajskou sůl máme na e-shopu a vím, že ta cena mi nepřišla nějak. Já si tím zlovy nepamatuju úplně, kolik stojí, ale právě půl kilo nebo kilo. A myslím, že to bude ani 40 korun za malou lahvičku, ale z hlavy teďko nevím. Tak možná je rozdíl jako třeba v té, co se používá v té kosmetice a v té, co se používá na jídlo. Já i tu himalajskou, já si dělám jak pílej, tak ji normálně dávám jako do potravinu. Je v potravinářské kvalitě, nebo je to ta běžná, co se dává jako na jídlo, tak tu stejnou používám. A nejde mi to nic nedělat. Ještě nějaký detail? Majší. Používám svědlou sůl jako šampo. Dá se to nějak vylepšit? To už tady zaznělo. Někdo to používá taky. Já jsem to zkoušela jednou. Na mě to strašně dráždí. Mě to jakoby úplně pálí potom hlava. Chce to vyzkoušet, nebo se to dává třeba jednou za čas. Každý máme jinak citlivou kůži. Takže vyzkoušejte. Pro mě to třeba úplně není. Já vlastně mám jiný způsob vynamití, třeba tady zazněly ty tují šampony nebo marocký jíl. Dá se to vymyslet jako spousta jinýma způsobama. Ale někomu vyhovuje a může používat. Dokorovali všem jejich vlastní lahvičky a vyváže a sprejčky? Tohle univerzální čistič. A zbytek lahviček máte na svém místě? A pyklíček taky došel? Jo? Tak jestli nemáte už žádný dotaz? Já jsem můžu ještě spýtat? Určitě. Co si vzpomíná ten peeling z himalajské soli, tak to je len himalajská sol? Himalajská sůl s olejem. S akým? Jaký máš ráda? Prosím? To je všechno? A pak si samozřejmě můžeš ovonět esenciálním olejčkem. Ale jinak nic jiného nepoužívá. Ta jemná himalajská sůl, zaleju to olejem, většinou mandlový olej, do té vany se dá použít i kokosový. Ale ten pak třeba často v zimě zatuhává, takže je dobrý myslet i na tu konzistenci trošku. A aký tam je poměr? Či to mám tak od oka? Já to dělám od oka. Ale v podstatě, když mám nějakou lahvičku, třeba například tady, tak dám třeba
posedám té soli a zaleju to tím olejem. Ona se částečně, ona se nerozpustí nikdy úplně v tom oleji, ale trošku jakoby nasákne. Takže třeba tady malinko nad tím mi tam zbyde ten olej, který jakoby udělá tu vrchní vrstvu. Ale dělá to od boka, žádný tom věd na to nemám. Ok, děkuji. Tak jo, já vám děkuju. Doufám, že vám to bylo nějak přínosný, že se nebudete bát doma teďka uklízet. A kdyby vás ještě něco napadlo, já tady ještě určitě chvilku budu, ptejte se. Děkuju.